V sobotu 22. dubna proběhla v našem obvodě již v pořadí 4. sběrová akce pořádaná místní hasičskou mládeží. Letáčky ve schránkách a informací v místních novinách byly občané předem dostatečně informováni o dané akci a každý tak měl možnost nachystat staré železo a papír před dům. V sobotu dopoledne projížděly děti společně s některými členy sboru a rodiči obvodem. Za pomoci traktoru, dodávky a osobního automobilu se podařilo během pár hodin naplnit celkem 3 kontejnery. Celkem se podařilo nashromáždit necelých 5 tun železa a něco málo přes 2 tuny papíru. Výtěžek poputuje na výbavu a chod hasičské mládeže. Tímto chceme jménem hasičů poděkovat všem, kteří jakkoliv přispěli. V pondělí 24. dubna se v prostorách sálu kulturního domu Hošťálkovicí odehrál turnaj základních škol ve Vybíjené. Mezi sebou si zahráli žáci základní školy Hošťálkovice, Lhotka, Bobrovníky a Petřkovice. Turnaj probíhal v dopoledních hodinách. Odehrálo se celkem 12 utkání ve dvou kategoriích – chlapci a dívky. Po dohrání a sečtení bodů proběhlo vyhlášení. Každé z družstev obdrželo diplom a sladkou odměnu. Tak, jdeme odzadu. 4. místo v kategorii dívek. Základní škola Hošťálkovice. Třetí místo. Základní škola Bobrovníky. Druhé místo základní škola Lhotka. A vítězem je základní škola Petřkovice. Základní škola Lhotka. Třetí místo základní škola Petřkovice.